tady Wendy. Nedávno jsem se tě na Instagramu ptala, mimochodem, Slouček má Instagram, ptala jsem se tě, jestli jsi v Česku zažil nebo zažila nějaké kulturní šoky, když jsi byl nebo byla v Česku poprvé, jestli tě něco překvapilo nebo šokovalo, nebo něco fungovalo jinak než ve tvojí zemi. No a mám tady celý papír odpovědí, které jsem na Instagramu dostala. A teď vyberu nějaké, které mi připadaly nejzajímavější. Tak jdeme na to. Like and subscribe. It's important for us. And for more, go to Slouček website, Patreon or our office in Brno. Tak, kulturní šok číslo 1. Můžeš propařit celou noc za 10 eur. To je, myslím, pravda. Propařit, to znamená dělat party celou noc. No a 10 eur, to je asi tak 250 korun. A myslím, že když víš, do kterého baru jít, když znáš nějaký dobrý bar pro lokální lidi, možná nějaký studentský bar, levný bar, tak to není problém. Můžeš propařit celou noc za 250 korun. Tak, 2. V Praze tramvaj jezdí přes noc. V Tokiu po 1 hodině, ve městě jezdí jen taxík. Je to pravda. V noci v Praze jezdí tramvaje a autobusy. Metro nejezdí, ale tramvaje a autobusy jezdí relativně často, možná každých 30 minut plus minus. Takže vrátit se domů z baru ve 2 ráno, ve 3 ráno, ve 4 ráno, to je v pohodě. Dostaneš se domů rychle. 3. Obchody zavírají brzy. Na Ukrajině obchody fungovaly do 8 hodin večer a někdy non-stop. Podle kontextu já myslím, že mělo být někdy a ne nikdy, ale nevím. No ale myslím, že v Česku velké obchody jako Albert, Tesco, Billa, že zavírají možná v 9 hodin večer obvykle. Ale je pravda, že obchody non-stop to moc nemáme. Možná nějaký obchod na benzínce má non-stop, ale na benzínce nekoupíš normální jídlo, ale možná bonbony, Coca-Colu, chipsy. A to je asi všechno. Takže jo, asi je to trochu pravda. 4. Není moře. Jo, to je pravda. Ale Chorvatsko není moc daleko. Takže dobrý. 5. Můžeš se posadit sám v restauraci. Číšník tě neusadí. To je asi pravda, ale existují taky restaurace, kde tě musí usadit číšník. To jsou takové lepší, luxusnější restaurace. Ale já jsem ráda, když mě číšník neusadí, protože já si chci sama vybrat to ideální místo, kde chci sedět. Takže z mojí perspektivy to je benefit českých restaurací. Napiš mi, co pro tebe. Máš rád nebo ráda, když tě číšník usadí? Nebo se radši sám nebo sama posadíš? 6. Základní léky v supermarketu nekoupíte. Jsem z Anglie. 100% pravda. Léky nemůžeš koupit v supermarketu. Pro léky musíme jít do lékárny. To je fakt. 7. Příjmení na poštovní schránce. Tipuju, že to je poštovní schránka. To je ten box, kam ti chodí dopisy domů. No a to neslyším poprvé. Už jsem to slyšela na lekcích od svých studentů, hlavně z východu, z Ruska nebo Běloruska, Ukrajiny a tak dále. Že u nich je normální, že na poštovní schránce je například 2B nebo 5A. Je tam číslo bytu. No ale v Česku je standard, že tam je příjmení. Například Novákovi nebo Dvořákovi a tak podobně. A než jsem to slyšela od svých studentů, tak mě nenapadlo, že to je
možná zvláštní, pro mě to bylo normální celý život. Ale teď asi souhlasím, že to je možná trochu divné, protože nemáš soukromí. Všichni vidí, kdo bydlí v tom domě. Ale je to tak. V Česku to funguje tak. Napiš mi do komentáře, co ve tvojí zemi. Máte na poštovní schránce číslo bytu nebo vaše příjmení? 8. Pantofle ve škole. To je pravda. To mi připadalo legrační a je to fakt. Ve škole musíš mít pantofle. Ale ve školním kontextu se tomu říká přezůvky, protože se ve škole přezouváš, měníš boty, přezouváš se. No a když nemáš přezůvky a učitel tě vidí, tak to je velký problém. Takže chodit do školy bez pantoflí, to určitě není dobrý nápad. 9. Mák všude, kmín v chlebu. Pravda. Kmín a mák jsou naše oblíbené ingredience a opravdu jsou všude. Hlavně v pečivu. Ve sladkém bude mák, ve slaném kmín. Ale mák taky může být nahoře, na housce. Pro nás to je normální. 10. Že auta nezastaví u přechodu pro chodce. To je tak 50/50. Nikdy nevíš. Někdy zastaví, někdy nezastaví. Je to tak, souhlasím. A pro mě naopak byl velký kulturní šok, když jsem bydlela ve Španělsku a na přechodu pro chodce mi zastavil i autobus. Já jsem se cítila jako královna. Autobus zastavil, abych já mohla jít. To bylo perfektní. To v Česku prakticky neexistuje. Autobus téměř nikdy nezastaví. Auto 50/50. A co ty, kdo se koukáš na tohle video? Zažil jsi v Česku ještě nějaký další kulturní šok? Napadá tě něco, co v Česku funguje jinak než ve tvé zemi? Napiš mi. A jestli jsi Čech, kdo se díváš na tohle video, tak mi taky napiš, jestli souhlasíš se vším, co jsem ve videu řekla, nebo jestli myslíš, že něco je trochu jinak, než já si myslím. Tak to je všechno. Měj se hezky a budu se těšit příště. Čau.